Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se vrhnout na obrázky tohoto týdne. Tady trpaslíčky jsem vybarvovala pastelkama Kohinoor Magic a obrázek dopadl takhle. Je z Grimíku, úplná rychlovka byl tenhle ten obrázek z třpitivých omalovánek. Tady jsem použila pastely olejové, karát od Stadlera, jenom jsem to vyloženě tak vyčmárala a potom pomocí papírového kapesníčku jsem to rozetřela a bylo hotovo. Fakt jen záležitost, něco přes půl hodiny. Jsem jaká jsem omalovánka. Za to jsem si vyhrála ve Vánoční Johaně a tady ty cínový vojáčky jsem vybarvila, jako že jsou na prodej, tak jsem jim udělala cenovky a vybarvovaný jsou pastelkama Biano. Pozadí úplně jenom tak lehince barevný je dělaný křídama Toysondor od Kohinoru. Na sníh jsem použila bílou temperu, prskala jsem ji přes štětec a černá poska. Takže to jsou Johannas Christmas. Akvarelové barvy Colíro jsem použila tady na to pozadí. Je to odstín, tuším, že Unicorn. No, krásně to hází odlesky. Fakt ty Colíro barvy jsou peckovní. Pod nějakým úhlem pohledu je to barvička taková starorůžová, jinak taková zlato až zelená. A obrázek jako takový je vybarvovaný pastelkama, teda pastelkama, ne vodovkama, těma obyčejnýma od Kohinoru. Omalovánka Ladies of Leisure číslo 3. Derwent Inktense a Uniball gelovku jsem vytáhla tady na ten obrázek v magickém městě a moc jsem si ho užila. Dopadlo to takhle. The Magical City, touch markery, posku a sakuru třpitivou od gelovky tady na tapetu jsem použila tady na tu princeznu. Je vyloženě dělaná jenom těma fixama a tou poskou jsou dělaný bílý detaily. Takže Victorian Darlings a poslední obrázek tohoto týdne je myší královna na pozadí Lyra Aquacolor a přesto jsem použila bílou zlatou Gansai Tambi z takového to z té zlaté sadičky. Obrázek jsem vybarvovala pastelkama Derwent Procolor a opět poska na bílý a černý detaily. Takže finále vypadá takhle a obrázek je z omalovánky Slavič Beauties. Tak, tohle byly obrázky mýho týdne. Vy se mějte hezky, malujte a já se na vás budu zas těšit u dalšího videa. Ahoj!